asi už asi populárnější, myslím víc jak já. Loňské uklízečky mě teda překvapily úplně nádherně, ale jedeme. Takže my jsme si tady, nebo my jsme si, já, oni si našli Charleston, takže 30. léta. A holky, zvukař si, všimla si mě zvukař, tady jsem? A tam babu nemůže. Takže Charleston a Elza Fan. Ten sex appeal a ten život v tom, teda, Zuzanko.